Ty si postavíš tu ideu, tu představu o sobě, o svém životě, o svých vztazích, to je jako krásná novostavba, jo, vyvoněná prostě. Všechno na svém místě, krásný, otevřený okna, vleju tam závěsy a ty tam jako, jo. Tak to, ale to je představa, to je iluze o tom, kdo jsem, co žiju, dost často to tak prostě je. Pak začneme narážet, že to, jo, začne se nám tam něco jako, a proč mi ty vztahy vlastně nejdou, a proč mi tohle vlastně, jo, jako začneme se nějak tím zaobírat v určitém období toho života. A potom vlastně je to jako, když jdeš jako z té novostavby, máš vlízt do nějakého jako zavřenýho sklepa, tam je tma, jsou tam hnusné dveře, máš vlízt do nějakého hnusného sklepa, plnýho prostě pavučin a pavouků a Bůh ví čeho. Myslíš teď, jak člověk jde sám jako dovnitř a zkoumá ty své vzorce a zjistí, tam je pěkný čurbec, je to tam hnusný. Do toho nastavení, na kterým postavil tuhletu krásnou představu, se kterou jako chodí po tom světě. A jako je to velký kontrast často s tím, co si o sobě myslíme, co nám je říkáno a tak dále prostě. Není to hezký.